Dokažte existenci posmrtného života a dostanete přes 3 miliony korun. Autoři paranormální výzvy pro vás ty peníze mají připravené. Pokud protest nepomůže, odboráři jsou připraveni stávkovat. Po druhé se letos postaví za katedru Eliška Holíková. Mladá kantorka je jednou z těch, kteří snižují věkový průměr českých učitelů. Už dnes večer vám televize Barrandov nabídne nový formát zpravodajského pořadu Duel Jaromíra Soukupa speciál. Jeho prostřednictvím budete moci nahlédnout do zákulisí parlamentních voleb. Moderování se ujal generální ředitel televize Barrandov. Přípravy měl byt, měl firmu, měl peníze. O všechno přišel. Pan Karel roztočil v ruletě miliony. Našel ale odvahu mluvit o tom, co ho potkalo. Chce varovat všechny, kdo si myslí, že na hazardu se dají vydělat peníze. Novorozenecká oddělení i porodní sály v Brně praskají už druhý měsíc ve švech. Na jižní Moravě mají zkrátka baby boom, který teď v létě ještě zesílil. Brněnské fakultní nemocnici se za letní prázdniny narodilo už přes 1000 miminek. Prvním psem Francie se stal kříženec. Emmanuel Macron si ho pořídil tento víkend a pomohl tak z útulku pejskovi, kterého někdo před rokem opustil. Dobrých nápadů není nikdy dost a naši Kutilové si proto i s Luckou dnes připravili zlepšovák, který se zkrátka hodí. Tentokrát vás naši koumáci naučí, jak zabránit vylití mléka. Vykrádání aut anebo jejich přeprodávání na Ukrajinu mu nestačilo. Byla to vražda, to dnes oznámili kriminalisté k případu muže nalezeného v polovině srpna u lázní Bělohrad na Jičínsku. V severním Walesu se konalo hodně netradiční mistrovství světa. Soutěžilo se totiž ve šnorchlování v bahnité vodě.